Dámy a páni, já z dnešního další série učím se popšoubit. Takže já co si takhle položím. Minulý video, kdy jsem se učil kickflip, jsem se tady takhle vyznačil. Krásně takový čárky, nevím, tady vidíte, má takový čárky. A tady na šouby taky. Mám tam krásné čárky, nějak se dělá. Kickflip na olíčko a na šoubit. Už to funguje, takže bych to nešel kecat. A jdeme to, jdeme se to učit. Třeba to tam už dneska konečně padne. Doufám. No tady nemůžu. Mám jenom včetně, aby viděl, jak mám tahat. Kam si mám dávat, no. Ano, to funguje. O, kousek. Kousek. To nevadí. Co to nám pomáhá, ty šipky, jako. To bych doporučoval, pokud začínáte jezdit. Udělal bych sám takhle ty šipky. Jo. Ale samozřejmě musíte to dělat tak, aby vám to tam vyhovovalo. Mě to třeba vyhovuje tady na té straně. Prostě, víte co, třeba mému kámošovi to třeba ten šoubit vyhovuje, když se to udělá třeba dál. A takže dělá něco jako tohle. Už tak jako to dobrý. Jako mám kámoše, který to dělá až po někde tady. Že dělá tohle. Jo, mě to třeba prostě vyhovuje tady, protože... Prostě jo. Oj. Takže na to. Prostě mi strašně vedro. Já točím třetí video, kopu sobě. Už točím třetí video, tady to video dokončím a... Jo? No tady to video bude tak 8 minut jenom. Už to má tak 2 minuty. Jdeme na páni, takže jdeme to. O, kousek ale. Hele, nějaký trávy, to je docela dobrý, se to docela rozloučí. Jakoby. Já tam dávám a já tu nohu. Třeba dám to takhle sem vedle toho jako skvětu. Hele, tak něco jiného. Teď jsem třeba udělal to, že uděláme jakoby ten čoubit, akorát, že se s ním otočíme celý, takže uděláme tohle, ale to neumím. Tam já to věřím, že to dneska dáme. Už doufám. Ty bogo, fuj, to jsem tam nějak podkřížený nohy. A to vůbec nevadí, protože už kam mám dávat ty nohy. Jajda. Jdeme tam prostě prohoď. Co dělám, ale... Nevím, tam tu skokku. Ne. Takže dělám úplně jinak třeba. Ale že úplně. Jestli to ne. Jo, musím víc otočit, já vím. Já to musím víc otočit, podle mě. Rychlejc. Jo, když ho rychleji otočím. A musím taky, ale že rychleji skočit, hej. Joj. Což to zkusím udělat, jakoby, že dáme to ráně, nejde na opačnou stranu. Nevadí, dáme páni. Já to prostě věřím. Že to dneska už možná dáme. Reálně bych si to zkusil. Já ani nevím, jak to... Ok, takhle. Já si to zkusím jakoby... Jsem tady. Skočím a udělám tohle. Takže... To by možná mělo pomoct. Skakal takhle. Ale jo, jakoby jo.
No jak dělám? Jakoby. Zaprvé já mám tady. Možná jo. Oh. Zkusím otočit celý. Aha, to nic, no, prej. Tak to prostě nevypadá, tam najde. Když máte takový ten pocit, že už to dáte a potom ne. Jaj. Takhle dám. Nevím, kolik mám minut, ale... Hej, 6 minut. Taky dáma paní, tady bych to moc nezdržoval, protože už musíme někam jít. Takže zítra bude pokračování a zatím zarec.